Takže vážení diváci, je 10. února, jsme v malé tělocvičně na základní škole v Ješové ulici a za chvíli tady proběhne ukázka wushu, což je bojový sport. Takže vážení diváci, požádal jsem o kratičký rozhovor pana Dalibora Másla, který tady nějak bude účinkovat v té ukázce. To bude bojová ukázka wushu, to je bojové umění. Já o tom teda vím jednu věc, že to je bezkontaktní a že to je, mám dojem, z Číny. Z lidové nebo z císařské Číny? Skoro jste nejstarší. Takže úplně jste, to může být tak nejstarší, ta byla tak Čína, tak kolem roku 200 před naším letopočtem. Zhruba v té době klidně ještě dále, to pár let. To byl ten císař Čínk, nebo jak se jmenoval. Taky, bylo jich spousta. Bylo jich spousta. Takže tady to bojové umění, to se jako začalo provozovat od kdy zhruba? To vám teda z hlavy neřeknu, ale pochází to od třemanského kláštera, takže v době, kdy šaolinští mniši zažívali největší rozkvět, potřebovali se naučit něco, čím se udrží zdraví a případně se mohou bránit před nájezdníky. Tak co vím, jako takhle trošku z historie, tak v té Číně občas to bylo velmi takové divoké, takže to se jim tady to umění mohlo hodit. Takže tady to ti mniši, to bylo asi v které době, jestli... Já nechci říct nějaký úplný nesmysl, ale odhadoval bych to na zhruba takové třetí století, čtvrté. Jo. No a to se pak rozšířilo dál, že samozřejmě. Já mám dojem, že něco to bylo podobného i v Japonsku, v Koreji a podobně. Každá země si to trošku upravovala, přicházela s vlastními styly, případně s vlastními bojovými uměními. Není všude rozšířené wushu, ale každá země má něco trošku své vlastní, ale v Číně je wushu to nejdominantnější. No, to je vlastně mateřskou, odtud to pochází. Přesně tak. A to máte nějak rozdělený na nějaké disciplíny, nebo? Dá se říct, že kung fu a wushu jako takové má spoustu různých stylů a kromě toho, jak vypadá samotné cvičení, se praktikuje jak cvičení vlastně bezkontaktní, tak i případně zápasy, které se připojínají. Něco jako tajský box nebo kickbox jsou kontaktnější, ale používají se tam i techniky právě z wushu. A všiml jsem si, že tady chodili vaši cvičenci s holemi. A to se bojuje jenom s holemi nebo ještě s nějakýma jinýma modi? Se s různými zbraněmi, jejich skutečně nespočet, záleží na tom, kdo chce cvičit. Ty nejzákladnější jsou nejspíš šavle, meč, případně kopí, halapartny. A poté existují kladiva, háky. Je to opravdu spousta, stejně jak samotných stylů. Jo. A do Evropy se to dostalo v které době asi? Někdy během posledních století, řekl bych. Takže by se dalo říct... Je to spíše tak... moderní záležitost. Takže někdy zhruba v půlce 20. století. No, 20. století. 19. 20. No. A kolik tady máte, jak máte početnou základnu tady v Kuzíně? V současnosti spolu s nováčky nás může chodit kolem, dejme tomu, 20-25 lidí. Registrovaných je něco víc, ale to se různě mění. A jak dlouho fungujete? Jak dlouho fungujeme? Bude to kolem takových 16 až 20 let. Takže zhruba kolem 20-25 a v okolí jsou taky nějaké takové spolky, kde? V wushu se cvičí teď už víceméně po celé republice. Nejblíž, co máme, jsou tady v Brně, je několik klubů, případně v Vítešce. Takže to je poměrně rozšířený. V Čechách docela ano. A co k tomu takhle potřebujete? Odhodlání, dobrou náladu a dostatek motivace. Aby u toho člověk vydržel a aby se skutečně snažil zlepšovat a dělat to pro sebe.
A je to nějak náročný na oblečení, jako na výbavu? Zkrátka. Obyčejný tepláky, triko a člověk může přijít a cvičit. Což je výborné, takže po této stránce se to dá doporučit rodičům. A dá se říct úplně každému, z těch nejmenších až po starší lidi. A dívám se, vhodné pro muže i pro ženy. Přesně tak. Takže vám budu držet palce, ať vám ta ukázka, to bude jako ukázka dneska. Předvedeme různé věci, které cvičíme, od základu až po konkrétní sestavy. Dobře. A to se jako hodnotí třeba i ty sestavy nějak? Na závodech se hodnotí sestavy, nicméně ten systém je docela složitý. Hlídá se jak správnost technik, tak nasazení, výraz, energie. No takže občas to můžou ovlivnit rozhodčí, že? Může se to stát, ale proto jsou tam i někteří, kteří hlídají čistě objektivní stránku věci. Jo. Takže se nedá říct, že by tam mohlo vniknout nějaké sympatie nebo tak. A takže jako je to bojové umění, takže se to hodí i pro praktický život, že? A nevíte o nějakém případu, že by náhodou to někdo použil takhle? Vím, že pár mých známých už se do takových situací dostali, ale není to ani tak o tom použít něco konkrétního, jako spíš mít nadrilované pohyby a být připraven, to tělo je připraveno automaticky zareagovat, když potřebuje. Jo, jako na všechno. Takže ještě jednou budu děkovat a ať se vám ta ukázka podaří a dívám se, že tam je poměrně dost zváku. Takže sportu zdar, vušu zvrášť. Takže díky. Takže podle čínského kalendáře máme rok krysí. Lunární rok v Číně slaví vždycky jako největší svátek, rodiny se scházejí, v noci navštěvují démony a kradou malé děti, proto se děti oblékají do černého, aby démony vyděsily a proto se zažehují všechny ty prskavky a dělouky, jako kravál démonem utekly. Je to největší oslava, tak je to třeba Vánoce, ale spíš ještě taková několika dní, každý den je dané, co kdo koho jak navštěvuje a tak postupně, je taková velká oslava. A ještě jsem chtěla zmínit, jak to došlo, proč máme nějakých 12 zvířat. To Nefritový císař si přes spoustu let rozhodl, že pojmenuje ty roky podle nějakých zvířat, dal to na srozuměnou těm zvířatům a řekl, že těch prvních 12, který k němu dorazí do jeho paláce, tak vlastně použije na jednotlivé ty roky. Je zvířata tak jako vyrazila, některá to tak jako plánovala chvíli a tak. A mě se předbíhali, kolem byla spousta příběhů. Co se týče krysy, tak ta byla strašně chytrá, takže si řekla, že takovej duo jde sice strašně pomalu, ale pořád jde a jde, tak mu vylezla na záda, aby se jako odpočela a mohla tak jako se vést. A buhol tak nějak nespal, nejen, nebo jednu cestou, pořád šel, takže všechny ty zvířátka předešel. A když už docházel těsně k tomu Nefritovému císaři, tak se krysa probrala, seběhnula mu z hlavy a přiběhla k Nefritovému císaři jako první, takže je to první rok v tom celém kole. Tak, dneska tady máme jako hosty, žáky a domů. Ty vám pak ještě když tak představíme, kdo cvičí, jinak vám tak budu průběžně občas představovat některé žáky a doufám,
že se vám bude líbit. Doufám, že tady v první řadě dobře budete.